Čelky mohli zase nejaký poklad. To je pá zaujímavé. Aj zelený mám. Tady. Uj. Zelený aj červený. Pak nejaké kurále takové. Taký jakýsi had. Ale tady je potom plno odznačku ešte také. Múmie. Strašne křehké tady ten. Tady toto je zajímavé. Oni sú takhle spojení. A oba sa dajú zapnúť. Tady. Takové. Toto je nejhezčí. Jo, ešte tam byli. Hodinky. Na opravu. Takové a ešte taková brož tam bola. Jedna je ukradla kočka. Musím nájsť niekde. Je ešte takový penis. Nejaký zvláštny. Kočka krade. A tady. Tuhle ukradla kočka. Čauky zatím.